Připomínám, že jsme si řekli, že pokud máme ordinální veličiny, není úplně rozumné používat Pearsonova korelačního koeficientu, už protože ve vzorečku figuruje průměr a ten pro ordinální veličiny počítáme problematicky, nebo respektive počítat bychom neměli. Představili jsme si zřejmě nejjednodušší a nejpoužívanější postup, kterému říkáme Spearmanův korelační koeficient. A dneska si představíme ještě druhý koeficient, který podle mě je druhý nejčastější, a to je takzvaný Kendallův korelační koeficient, nebo někdy bývá označován podle toho, jak ho označoval sám autor, to je Kendall, jako Kendallovo tau. Tak, připomínám, že Spearmanův korelační koeficient byl založen na tom, že pokud máme nějaká data, rozumějte typicky teda v nejjednodušším případě dvě proměnné, tak my stanovíme pořadí u prvního a druhého sloupce a z těch pořadí podle vzorce dopočítáme koeficient. Já teda zase vytvořím nějaké dvě proměnné, pracovně označíme tak, jak to bývá zvykem, x a y. Dejme tomu, že půjde třeba o nějaká hodnocení a dejme tomu, že to budou třeba hodnocení nějakých dvou předmětů, na stupnici třeba 1 až 10, kde 1 bude vynikající, 10 bude zcela špatný a dejme tomu, že máme jenom několik málo hodnocení. Tak, první student třeba hodnotil kurz X jedničkou a kurz Y taky jedničkou. Druhý student třeba byl taky poměrně konzistentní ve svém hodnocení a říkal 2-2. Třetí student už to měl trošku složitější, říkal, že to x skoro za nic nestálo, dal mu osmičku a tomu druhému kurzu, který označujeme jako y tady, dal dejme tomu trojku. Pak šel další student, ten řekl, no tak x to byla totální hrůza, dá mu desítku a říkal, ale to y to nebylo úplně špatný, dá mu čtyřku. A aby jsme měli pět údajů aspoň, tak dejme tomu, že máme posledního studenta, který tady dal třeba devítku a tady dal třeba pětku hodnocení kurzu. A teď před jakýmkoliv počítáním a náznakem, jak by se pracovalo skrz Kendallův koeficient, kladu otázku, jestli když vidíte tuhle řadu čísel a tuhle řadu čísel, připomínám, jsou to hodnocení na nějaké stupnici 1 až 10, jestli vám přijde, že tam je patrná nějaká souvislost. A pokud je, tak pokud je pozitivní nebo negativní a případně pokud je pozitivní nebo negativní, tak ještě bychom měli říct, jestli je podle vás silná nebo slabá. Tak pojďme teď hrát tuhle hru, to znamená bez jakýhokoliv počítání, prostým pohledem na čísla, zkusit vyhodnotit souvislost mezi dvěmi sloupci údajů. Prosím vás, tahle hra je hratelná jenom v okamžiku, kdy těch údajů máme takhle málo. Představte si, že těch údajů by bylo 1000, tak už by se ta hra hrát nedal. Jo? Takže teď opravdu předstíráme něco, co v praxi nebude, protože v praxi budeme mít datovou matici, kde budou minimálně stovky či tisíce údajů. Tak pojďme na to. Co myslíte? Vidíte tam nějakou souvislost? Je pozitivní, negativní, silná, slabá? Tak co? Přijde vám, že s hodnotami jedné proměnné, když se zvedají, tak se zvedají druhé, nebo tam absolutně panuje chaos mezi těmi hodnotami. A stejně jako tak složitá úloha, jo? Je to jenom 5 a 5 čísel. Vizuálně se dají obsáhnout. Tak co myslíte? Vidí někdo nějakou souvislost nebo nevidí? Ne? Tak minimálně na začátku té řady vidíme, že s tím, jak roste to hodnocení tady na té proměnné x, roste i tady. Pak tady naopak na tom druhém konci, respektive u těch dalších tří údajů, už je to takové trošku chaotičtější. Jo? Vidíte, že někdo dává osmičku a v druhém kurzu trojku, devítku a pětku, desítku a čtyřku. Takže tady je náznak jakési pozitivní souvislosti a tady to nějakým způsobem asi vymizí, nebo dokonce je možná částečně i opačně, protože vidíte, že ten, kdo dal 10 tady, dal 4 tady a ten, kdo dal 9, dal tady 5. Otázka je samozřejmě, co s tím uděláme skrz nějaké ty koeficienty. Doma si můžete zkusit spočítat, použít ten vzoreček, který jsme používali minule, to je vzoreček podle Spearmana, ale my teď teda zkusíme si představit Kendallův koeficient.
Kendallův koeficient je založen na následující myšlence. Na rozdíl od Spearmana, kde jsme seřadili první sloupec, seřadili druhý sloupec a dosadili do nějakého vzorečku, nebo případně z těch výsledných pořadí napočítali podle vzorečku Pearsonova, tak tady, a to je poměrně jako drastická změna v té logice, to, co budete řadit, jsou celé ty páry, to znamená pár 1-1, 2-2, 8-3, 10-4, 9-5, a ty páry budete řadit podle toho, jakou hodnotu má ta první proměna, to znamená v tom prvním sloupci. Takže já teď tady teda budu řadit páry, takže píšu řazení párů. A zkuste mi říct, jak to řazení těch párů teda dopadne. Tak první z párů podle první proměny bude asi ten 1-1. No, to je poměrně asi jednoduché rozlišit. Takže 1-1. Jaký bude druhý? 2-2, super. Třetí, 8-3. Vidíte, že jsme si to předepsali tak pěkně, aby jsme s tím moc smíchat nemuseli. Čtvrtý bude 9-5. A poslední, pátý, 10-4. Znovu připomínám, ta operace, kterou jsme provedli, je, že tyhle ty dvojice jsme se třídili podle tohohle klíče, podle prvního sloupce. No a teď Kendall říkal, když vymyslel ten svůj vzoreček. Dobře, pokud já tohle se třídím podle nějakého klíče a jde to od nejmenšího po největší, tak pokud tady ty hodnoty by šly od nejmenšího po největší, tak nejspíš ta souvislost bude pozitivní. Pokud by šly přesně obráceně, tak ta souvislost bude perfektně negativní. A pokud tady bude panovat, řekněme tomu hodně nestatistické lidsky, chaos nebo čurbes, tak nejspíš souvislost mezi těma veličinama není. No a teď, když se podíváte, udělali jsme fakt jednoduchou operaci, jenom jsme si tady trošku prohodili ten konec a podíváte se na to, jestli náhodou neplatí, že čím roste tahle hodnota, tak tím roste taky tahle hodnota, tak se zdá, že s jednou drobnou výjimkou to zhruba platí. To znamená, že možná, že tahle vizualizace, na rozdíl od té první, vám naznačuje, že tam nějaká pozitivní souvislost bude. A proto, aby to nebyla jenom, řekněme tomu zase laicky neodborně, pocitologie, když něco počítáte, ale aby jsme do toho něco vložili, tak do toho vložíme nějakou tu formuli podle Kendalla. Kendallova formule je založená na relativně jednoduché logice. Počítá něco, co Kendall označoval písmenky P a Q a má to takový česky velice nepěkný název, ono je to přijaté z angličtiny. Tomu P, já vysvětlím posléze proč, říkáme konkordance a tomu Q říkáme diskordance. Pokud jdete do angličtiny a do statistiky v angličtině, tak pochopíte, že ta konkordance, to P, je něco, čemu říkáme souladná pořadí a to Q, neboli diskordance, je něco, čemu říkáme nesouladná pořadí. No a pokud chceme vědět, co to znamená, tak pojďme prakticky ukázat na tomhle postupu. Ty konkordance a diskordance jsou založené na následující logice. Vezmu si první hodnotu z toho druhého sloupečku, to znamená, ta nebyla použitá jako klíč ke třídění. A ptám se, je další hodnota větší nebo menší než tato hodnota? Je další hodnota větší nebo menší než tato? Je další? A pro všechny ostatní se takhle ptám. V kolika případech bude platit, že ta následující hodnota je větší, tolikrát bude naplněn soulad pořadí a tolik konkordancí sem přináleží? Kolikrát bude platit opačné tvrzení, to znamená, že následující hodnota je menší, tolik diskordancí neboli nesouladných pořadí objevím. Takže pojďme teď hrát tuhle hru a ptáme se, jestli dvojka je větší než jednička, trojka je větší než jednička, pětka je větší než jednička nebo čtyřka je větší než jednička. Tak máme 1, 2, 3 a 4 případy, kdy je to větší, je to konkordance a sem zapíšu hodnotu 4. A ptám se, v kolika případech nastává opak neboli diskordance, kdy ta další hodnota, která následuje po jedničce, je menší než jednička? Logicky nic, takže 0. Tak a teď vás poprosím, abyste mi pomohli s tím druhým řádkem, kolik bude konkordancí a diskordancí. Vždycky hledáme jenom ta čísla po tím. Takže 3 a 0, jo? Ani trojka, ani pětka, ani čtyřka nejsou větší než dvojka, jo? Tak, pro trojku 2 a 0, jo? Jasně. Pro pětku
to následující není větší, je menší, takže konkordance tu není žádná, diskordance tady je jedna a pro poslední číslo už samozřejmě není co počítat. No, takže těchhle těch konkordancí a diskordancí je vždycky o jednotku méně, než máte jednotek ve výběrovém souboru. Znova prosím vás jenom připomínám, teď tady počítáme na nějakém modelovém příkladu, který je extrémně malý. Pro tento případ a pro takhle malá data ten koeficient není vhodný, ale je to proto, aby jsme pochopili tu logiku, co se děje, když zmáčkneme tlačítko v SPSS, proto aby se počítala Kendallova korelace. No a logika výpočtu toho Kendallova tau, použiju teda ten symbol, jako použil Kendall, je velice jednoduchá. Nasčítá všechny konkordance a nasčítá všechny ty diskordance, odečte je od sebe. Takže suma PI minus suma QI. No a proto, aby ten koeficient dostal na stupnici od minus 1 do 1, tak je potřeba si uvědomit, kolik maximálně může být těch konkordancí a kolik maximálně může být těch diskordancí. Teď se vracíme tak někde podle mě na pomezí základní a střední školy, kde jste se v matematice učili kombinatoriku a každý z vás by mi měl být schopen říct, když mám například 5 jednotek, kolik těch párových srovnání, tak jak jsme je vlastně dělali, protože to nebylo nic jiného než párové srovnání, první se druhým, první se třetím, druhý se třetím a tak dál, je možných. Při 5 prvcích. Jo, přijede 5 mužstev na fotbalový zápas, kladu otázku, a má si na tom turnaji zahrát každý s každým. Kolik se bude hrát zápasů? Tak zní otázka, kterou teď řešíme. Teď nehrajeme teda fotbal, ale porovnáváme nějaké hodnoty. Tak co? Kolik těch fotbalových zápasů se odehraje na tom turnaji s 5 manšafty? Prosím vás, když budou hrát jenom jednou spolu, jo? Nebudou hrát znovu. Pamatuje si někdo ten vzoreček z kombinatoriky? Když mám N, v našem případě je to teda 5 velikost výběrového souboru, tak těchhle z těch dvojic bude N krát N minus 1 lomeno 2. Pokud tomu někdo nevěří, tak si otevřte učebnice z matematiky, ale v našem případě jenom potřebujeme dopočítat, kolik to bude. 5 krát 4 je 20, děleno 2 je 10, takže v našem případě budeme mít 10 těch konkordancí a diskordancí. Kdo tomu nevěří, tak napočítá, že 4 plus 3 je 7, 9, 10. Podotýkám, a teď by jako někdo z vás měl jako zvednout ruku a říct, ne, to může být všechno daleko složitější. Nemusí to vždycky tak být, že součet těch konkordancí a diskordancí bude roven této hodnotě, někdy bude být menší, protože může nastat situace, kdy vy v tom sloupci, v tom v úzovkách nesetříděném, budete mít dvě hodnoty nebo víc hodnot, které budou stejné. Jedná se o takzvaná spřežená pořadí, proto existuje nějaká modifikace toho vzorečku, nebudeme se tomu věnovat, ale jenom si uvědomte, že takováhle situace může nastat. Ale nikdy ten součet těch konkordancí a diskordancí nemůže překročit tuhle teoretickou hodnotu. A proto říkal Kendall, já když to podělím touhle hodnotou, to znamená n krát n minus 1 lomeno 2, mám jistotu, že vždycky budu na stupnici minus 1 a 1. Proč minus 1 až 1? Protože kdyby platilo, že všechny tyhle hodnoty budou postupně větší a větší v tom druhém sloupci, ze kterého stanovujeme konkordance a diskordance, tak budu mít hodnotu těch konkordancí přesně rovnou tomu počtu těch párových srovnání a bude to číslo s plusem děleno to samé číslo s plusem a bude hodnota plus 1. Když ta data budou přesně opačně, to znamená v tomhle sloupečku se úplně obrátí to pořadí, které je tady, budu mít maximální možný součet diskordancí, nulový součet konkordancí, budu mít hodnotu zápornou, která bude stejně velká jako to, co bude v tom jmenovateli, a to znamená, že mi z toho vznikne minus 1. Jo? Takže interval pro ten koeficient úplně stejný jako pro všechny, co zatím znáte, od minus 1 do 1. No a v našem případě zbývá dořešit, jak velká je hodnota toho Kendallova tau a jestli teda naznačuje pro naše data pozitivní nebo negativní souvislost. Takže pojďme dosadit. Já si tady umažu tu poznámku o rozpětí toho našeho koeficientu a v našem případě teda pokud dosadíme do toho našeho vzorce, tak součet všech konkordancí, tam bychom dostali někde tady, je 9, diskordancí 1, takže to bude 9 minus 1 lomeno, tady jsme řekli, že počet těch párových srovnání je 10. A teď se omlouvám, že to nebudu dál rozepisovat, ale je to 8 lomeno 10 a 8 lomeno 10, předpokládám asi 5. nebo 6. třída základní školy je žádná celá 8.
A teď se ptám znovu, podobně jako jsem se ptal na začátku, co nám naznačuje Kendallovo tau? Je tam souvislost? Ano, ne. Pokud ano, je pozitivní nebo negativní? A pokud je pozitivní nebo negativní, je silná nebo slabá? Na počátku byly ty odpovědi rozpačité, tak teď byste asi mohli použít to, co znáte. Takže ptám se, je tam souvislost nebo není? Poměrně asi markantně, hodnota žádná celá 8 je poměrně impresivní, tu běžně neuvidíme, když budeme dávat dohromady dvě veličiny. Je asi pozitivní, poměrně jasně, a je poměrně silná. Tak jo, tak tohle byl stručný výklad toho, jak si poradit teda s Kendallovým koeficientem. Takže teď už umíte tři nástroje. Když máte dvě veličiny, které jsou buď kardinální nebo ordinální a chcete posoudit jejich souvislost. Pearsonův koeficient pro kardinální veličiny a pro ordinální veličiny máte koeficient podle Kendalla a koeficient podle Spearmana. Pro všechny platí v zásadě obdobné vlastnosti. Hodnoty od minus 1 do 1, záporná, negativní souvislost, kladná, pozitivní souvislost. Hodnoty blízké jedničce, minus jedničce, silná souvislost, hodnoty blízké nule, slabá souvislost. No a teď si můžete klást otázku, proč ti statistici jako vymýšleli tolik těch různých jako vzorečků, nestačil by jenom jeden? Případně proč jich mám já umět víc jako nestatistik či nestatistička? Tak několik důvodů, proč je dobré asi vědět o více do těch koeficientech. Jednak, určitě musíte rozlišovat ty koeficienty, které jsou určené pro kardinální ordinální data, protože jsou založeny na úplně jiných logikách výpočtu, viz ten předchozí výklad. A protože prostě pokud mám ordinální veličinu, tak počítat s tím kardinálním koeficientem není korektní postup. Druhá důležitá věc, ty koeficienty, o kterých jsme se zatím bavili, mají nejenom jiné určení z hlediska typu proměnných, ale mají i trošku jiné chování. Srovnáme-li například v jednoduchosti ten poslední, který jsme si ukazovali, to znamená ten Kendallův a ten Spearmanův. A teď si představte, že bychom ty koeficienty počítali pro totožná data, například třeba pro toto data bychom spočítali ještě Spearmana, tak vám můžu garantovat, že ty koeficienty nevídou z pravidla stejně a bude platit následující zákonitost. Kendallův koeficient bude maximálně stejný jako Spearmanův, ale ve valné většině případů bude menší než ten Spearmanův koeficient. Z toho takhle plyne jedno důležité doporučení. Když například váš kamarád spočítá Kendallův koeficient, dejme tomu pro data z roku 2010, a vy se vrhnete na to, že si vezmete data třeba z roku 2018 a spočítáte na nich Spearmana, tak tyhle dvě hodnoty nemůžete přímo srovnávat. Srovnatelné budou jen stejné koeficienty, zma Pearsonův a Pearsonův, Kendallův a Kendallův, případno Spearmanův a Spearmanův. Tak, a aby jsme jenom teoreticky nepovídali, tak teď teda zkusíme potrápit techniku a ukážeme si, že samozřejmě tyhle ty výpočty typicky nebudeme provádět v ruce a že ty koeficienty za nás spočítá SPSS, případně PSPP nebo nějaký jiný software, který budeme používat. Tak, super. Ano? Já vám ještě k tomu něco řeknu. Děkuju za tu otázku. Možná, než naběhne technika, tak odpovím teda na otázku, jak se budu rozhodovat, jestli použít Spearmana nebo Kendalla. Řekl bych, že to hlavní, co odlišuje Spearmana a Kendalla, a potažmo i Kendallův koeficient od těch ostatních, to jest i Pearsonova, je zejména to, že on relativně lépe, tím neznamená dokonale, a relativně lépe, než Spearmanův a Pearsonův koeficient zachycuje v těch vztazích mezi veličinami i to, čemu říkáme nelineární vztahy. To znamená, pokud mám pocit, že když si vizualizuju to svoje data a ta souvislost mezi těmi daty se zhruba dá proložit tou přímkou viz předchozí obrázky z minulý přednášky, tak pak v zásadě použít Pearsona nebo Spearmana pro ty data je adekvátní. Ale pokud tam budu mít náznaky nějakého jiného vývoje, to znamená například to bude připomínat třeba kvadratickou funkci, to je z parabolu nebo něco jiného, pak Kendall bude to nejlepší pro moje data. To znamená, to je to hlavní rozhodnutí.
No a samozřejmě druhá, taková už jako ryze pragmatická linie je, že když mám například výsledek, někdo napočítal Kendallův koeficient a já s tím si srovnám výsledek svých dat, tak nemám volbu a musím používat identický koeficient. Tak, já teď otevřu nějaký datový soubor, aby jsme teda viděli, jak případně si s těmi koeficienty prakticky poradit v SPSS. Myslím, že to je ten samý datový soubor, co vy používáte při cvičeních, takže to nebude nic úplně neznámého. A jsou to teda data z nějakého mezinárodního šetření z té řady ISSP, to znamená velké sociologické šetření, které typicky v mnoha desítkách zemí po světě se realizuje. Data, která s sebou máme, tak jsou česká. A zkusíme pro jednoduchost si ukázat, jak bychom teda v prostředí SPSS napočítali ty různé koeficienty a případně jaké jsou další postupy, protože s počítáním koeficientu to zpravidla nekončí, to znamená, jak bychom zhodnotili ten koeficient z hlediska pohledu, že my máme tady nějaká data, která jsou typicky výběrem z populace, konkrétně teda náhodným výběrem z populace, jak to platí pro všechno ta šetření ISSP, a my bychom rádi zobecňovali z těch výsledků toho našeho výběru na populaci a kladu otázku, jaké nástroje nám slouží k zobecňování z výběru na populaci ve statistice. V zásadě máme asi dva ty nejpoužívanější, se kterými jste se seznámili v předchozím kurzu. Tak první byly nějaký statistický testy a v podstatě alternativa nebo jiná možnost, jak zobecňovat z výběru na populaci, byla počítání intervalů spolehlivosti. Jo? Takže buď statistický test, nebo interval spolehlivosti. Já vám ukážu, že v SPSS to s intervaly spolehlivosti není tak úplně triviální pro korelační koeficienty. Neptejte se mě proč, to se ptejte vývojářů v IBM, proč něco takového tam není na jedno kliknutí tlačítka, ale ukážu vám cestu, jak něco takového udělat. Tak, abychom měli nějakou reálnou úlohu a pro jednoduchost mohli porovnat ty koeficienty a spočítat je pro stejná data, to znamená, nemuseli se přepínat nějak složitě, tak moje doporučení je v tuhle chvíli, že si vezmeme dvě nějaké kardinální veličiny, protože připomínám, že platí, že cokoliv, co můžete používat pro ordinální veličinu, můžete používat i pro kardinální, to znamená Kendalla i Spearmana můžete použít i pro kardinální veličinu, není to úplně šťastný přístup, ale je to možné. A pro jednoduchost i proto, abych vyzkoušel vaši sociologickou imaginaci, tak zvolím dvě proměnné, kde byste mohli tušit, jak to s tou souvislostí bude a případně i odhadnout tu hodnotu toho koeficientu. Takže dvě proměnné, které já tady zvolím pro nějaké další počítání, tak bude příjem jedince a vzdělání jedince měřené počtem let strávených ve škole. Tak a kladu teď otázku, sociologicky asi relevantní. Jak si myslíte, že tyto dvě veličiny spolu v Česku, ta data jsou relativně stará, ale to je relativně jedno, protože tyhle souvislosti se zase tak v čase nemění, tak jak myslíte, že to spolu může souviset? Souvisí to spolu vůbec? Pokud ano, pozitivně, negativně, silně, slabě? A zkuste, když tak, odhodnout hodnotu nějakého toho koeficientu. Tak první otázka, myslíte, že to spolu může souviset? Vzdělání a příjem? Tak. Hlavami mi naznačujete, že tam nejspíš nějaká souvislost může být. Tak dobře, tak první otázka zodpovězná kladně, proto má smysl klást další otázky. Pozitivně nebo negativně? Pozitivně, jo. Je to možná jeden z důvodů, proč tady sedíte, protože kdyby to bylo opačně, tak sedět tady by v zásadě bylo docela mrháním času. Dobře, a poslední otázka, takže tušíme, že ten koeficient bude s nějakým plusem. A poslední otázka, když teda bude s plusem, tak bude někde mezi 0 a 1, tak kde se tak zhruba může nacházet ta jeho hodnota reálně? Tipy, několik typů vystřelte. 0,7, žádná celá 5, další konkurenční typy. 0,35. Tak, máme tři typy. 0,35, 0,5 a 0,7. Uvidíme, kdo bude vítězem této typovací soutěže. Tak. První, co by bylo potřeba, samozřejmě by bylo potřeba najít ty naše dvě proměny a tak dál. Tím já vás nebudu teď zdržovat. Já jenom ještě ošetřím to, že v těch datech asi jsou nějaké chybějící hodnoty, se kterými nesmíme pracovat. Když se podíváme na proměnou vzdělání a příjem, já když tak vizualizuju ty
jednotlivé hodnoty, abyste viděli jejich četnostní tabulky. Takže zapíšeme teda, chybička syntaktická, omlouvám se, 31a. Tak, když se podíváte na ta data, tak počet let strávených ve škole dost překvapivě začíná na 3 letech, ale nevíme samozřejmě, kdo to je, a 3 roky asi nelze vyloučit, ale když se podíváte na konec té stupnice, tak vidíte, že je tady nějaký popisek, který říká, že nám 630 lidí neodpovědělo ohledně délky vzdělání. Otázkou je, jaký kód se zatím skrývá, a otázkou je, jestli tenhle kód nemá být vyřazen z analýzy jako chybějící hodnota, protože by nám asi tu analýzu zkresloval. Můžeme se podívat do prohlížeče proměnných, a když najdete tu příslušnou proměnou, což je proměna B9 z té naší datové matici, tak zjistíte, že pokud někdo nevěděl nebo neodpověděl a odpovídá to konvencím, které se používají běžně pro kódování, tak dostal kód 88. Kdybychom tuhle hodnotu nevyloučili z výpočtů, tak bychom říkali, že ti lidé, co nám neřekli, jak dlouho chodili do školy, tak by měli automaticky zaznamenáno 88 let strávených ve škole, a samozřejmě byla by to logická chyba. Takže 88 pryč, protože tam nemá co dělat, takže já napíšu, že teda uproměné B9, vylučujeme kód 88, protože je nesmyslný. Podobně, když nahlédneme na údaj o příjmech, tak už první, co nás zarazí, když zpátky ještě vizualizuju tu základní popisnou tabulku, to je tato, že 1834 z má všichni respondenti v našem datovém souboru nám odpověděli ohledně příjmu. Otázka na příjem je jednou z nejcitlivějších otázek a víme, že například v současnosti, když se zeptáte otevřenou otázku, ať vám někdo řekne čistý měsíční příjem, tak řádově až 1/2 lidí vám neodpoví. Jo, to je prostě danost v terénu. A tady najednou máme nějaká data, kde se na první pohled zdá, že nám všichni odpověděli. Tak to je podivnost. Pojďme se podívat, co je zatím, a když se podíváme na tu první četnostní tabulku, tak vidíme, jednak tam máme 770 lidí v tom našem datovém souboru, kteří deklarují, že mají příjem nulový. Co to znamená? To jsou lidi bez příjmu a ti v té analýze nemají co dělat. Horší ještě možná a pro výsledky fatálnější by byl konec té stupnice, kde se můžete podívat, že jsou tady zase nějaké, neví bez odpovědi, 12 lidí, to je zanedbatelné množství, ale 198 osob, které odmítly, je otázka, jaké kódy tady budou. Když si představíte příjem, tak to může být minimálně částka pohybující se v řádech 100 000, to znamená, že analytik nejspíš bude kódovat ty možnosti neví, bez odpovědi odmítla, tak dál nějakými kódy typu 6 devítek, 5 devítek a 8, nebo něco podobného. A to taky znamená, že kdybychom to neošetřili, tak například ti lidé, kteří odmítli a mají, předpokládám, ten příjem bez jedné koruny milion vlastně, tak by nám vstoupili do výpočtu jako ti téměř milionáři. To by asi byla chyba, prověřme to, jak to je. Zase, když nahlédneme do toho prohlížeče proměnných, a podíváme se na tu příslušnou proměnou, což je hlavní osobní měsíční příjem, tak skutečně vidíte to, co jsem zhruba avizoval. 6 osmiček znamená, nevím, bez odpovědi, 6 devítek, to znamená bez koruny milion, znamená odmítl. Takže logickou operaci, kterou teď učiníme jako další, bude, že teda vyloučíme hodnoty pro příjem, a to sice konkrétně lidi bez příjmu, a pak ti, co neodpověděli nebo odmítli aktivně odpovědět. Tak, samozřejmě musíme tyto příkazy spustit. Logicky, tím, že je spustíme a aktivujeme ty chybějící hodnoty, tak se nám stane to, že relativně hodně, vzpomeňte, že 770 lidí nám řeklo, že má nulový příjem, tak relativně hodně lidí vyloučíme z té analýzy. To znamená, z těch 1834 jednotek budeme zpracovat reálně tak zhruba polovinu. Ale je to něco, co je dobře s ohledem na ten problém. Tak, no a pokud už teda máme data připravená, to bychom samozřejmě mohli ověřit, ale vynecháme, tak se seznámíme teda s dialogem na počítání korelačních koeficientů a ukážeme si, jak SPSS dále vyhodnocovat korelační koeficienty. Tak, ty procedury na korelační koeficienty najdeme nepřekvapivě v záložce Analyze a je tady speciální záložka, která přímo míří ke korelacím a je označená jako Correlate. Je tady několik variant v základním nastavení SPSS 3, já tam mám ještě ty dvě pluska, která míří na propojení s R, ale to nás v tuhle chvíli nezajímá. Když
počítám souvislost, korelaci dvou proměnných, říkáme tomu taky párová, někdy trošku nepěkně česky bivariační korelace, takže ta první záložka bivariate je ta pro nás správná. Když se v ní podíváte, tak základní dialog je poměrně jasný. Nalevo seznam všech proměnných, napravo očekávaný seznam proměnných, které budu analyzovat. Já si jenom pro jednoduchost, aby se mi lépe vyhledávalo, přepnu pravým tlačítkem na ten seznam proměnných v těch technických názvech. A velice jednoduše v tomhle technickém názvu, když víte, že třeba například proměnná B9 je délka vzdělání, napíšete B9 a počítač vás k ní nasměruje. Takže přesunu proměnou pro délku vzdělání, přesunu posléze proměnou pro příjem. Nic víc spočítat nechci, vidíte, že to okénko je větší, to znamená, kdybych nakrásně chtěl spočítat párově korelační koeficienty třeba pro 10 proměnných, může tam přesunout. Ne, spočítá to všechny ze všema, když mu neřeknu nic jiného. Tak a teď je nejdůležitější část toho dialogu, která tady následuje. My se do tohoto dialogu ještě dvakrát vrátíme a vidíte, že defaultně SPSS předpokládá, že bude počítat Pearsonův korelační koeficient. A teď moje otázka logická je, je to dobře s ohledem na moje data, nebo není to dobře? Připomínám je pro kardinální proměnné, příjem je kardinální proměnná, délka vzdělání je kardinální proměnná, takže v mém případě je to dobře. Posléze ještě do tohohle dialogu vplujeme a necháme si spočítat ty alternativní koeficienty, které jsou pro ordinální veličiny. Budeme to dělat ne, protože jsme přesvědčeni o tom, že ty naše proměnné jsou ordinální, ale protože víme, že můžeme. Že pokud nějaká procedura slouží pro ordinální, dá se použít i pro kardinální. Takže Pearsonův korelační koeficient. No a my nic moc dalšího asi bychom dělat nemuseli, protože SPSS by nám určitě spočítal koeficient, ještě by nám spočítal další věci, o kterých se za chvíličku poučíme, ale protože minimálně minule jsme připomínali, že korelační koeficient, aspoň ten podle Pearsona, je odvozen od něčeho, čemu říkáme kovariance, což je obecná míra souvislosti na stupnici minus nekonečno, nekonečno, tak si ukážeme, že i to SPSS umí spočítat. V nabídce options, není to default, ale můžete o to požádat, se spočítá takzvaný česky to zpravidla nepřekládáme, takže ponechám anglický originál, cross product deviations. Je to rozdíl teda odchylek xové a ypsilonové proměnné od průměru vynásobený a případně se spočítají kovariance. Takže tu druhou volbu, když zaškrtneme, tak dostaneme kromě jiného též kovarianci. No a teď samozřejmě jsou netrpělivé všechny potenciální vítězky naší typovací soutěže, takže pojďme prozradit smutnou pravdu. Tak, když napočítáte ty korelační koeficienty, tak vizualizace v SPSS, ještě teda navíc teď obohacená o nějaké ty kovariance, je poměrně komplikovaná. Ale všimněte si základní dimenze té tabulky. Ta tabulka má řádky, které odpovídají těm jednotlivým proměnným, které jsme zadali v tom předchozím dialogu. Taky to znamená, že kdyby v tom předchozím dialogu jsme si zadali 10 proměnných, tak by ta tabulka měla 10 řádků. Analogicky sloupce odpovídají těm jednotlivým proměnným. No, to znamená, kdyby jsme měli 10 proměnných, se ta tabulka by byla řádu 10 na 10. Nedokázali bychom ji tady ani komplet vizualizovat. Teď se nemusíte děsit, ale dopředu říkám, že i takové tabulky budeme posléze používat pro výuku některých složitějších metod. Tak, a teď důležitá věc, když hledám korelační koeficient mezi dvěmi proměnnými, které mě zajímají, v mém případě počet let ve škole a osobní příjem, no tak najdu jedno z těch křížení. Když se podíváte na tu tabulku, tak zjistíte, že tady ta buňka a tady ta buňka jsou zcela identické, protože korelace je symetrický konstrukt, to znamená, kolik let navštěvoval školu versus hlavní osobní příjem, případně hlavní osobní příjem versus kolik navštěvoval školu, musí být stejné. To znamená, že v mém případě bych potenciálně mohl zakrýt tohle políčko i tohle políčko a zajímalo mě jenom tohle políčko. Uvidíme ale teď, že to nebude úplně špatné, že tam máme i ta další pole. Tak já si vyberu třeba tohle políčko pro čtení. Jo? Tak první teda rozřešíme, kdo vyhrál. Tak když se podíváte na hodnoty toho korelačního koeficientu, to je vždycky ten první údaj, ty popisky jsou tady napsané, to má Pearsonova korelace na tom prvním řádku, tak gratulujeme vítězce, protože odhad 0,35 je opravdu téměř precizní, hodnota pro Česko 0,32.
To samozřejmě z vašeho pohledu je relativně nepříjemná zpráva, protože jste očekávali mnohem víc, aspoň teda podle těch dalších dvou typů, ale berte tak, jak je. Jenom připomínám jednoduchou možnost interpretace korelačního koeficientu, vám pak ještě ukážu takovou trošku nešťastnou tabulku, která se typicky objevuje v amerických učebnicích. Vezmete-li Pearsonův korelační koeficient a umocníte ho na druhou, dostanete něco, čemu se dost často i ve statistickém jazyce říká přímo R na druhou, lépe spíš koeficient nebo index determinace. Pokud jste byli minulý semestr na přednášce z regrese, tak jste se s ním seznámili a připomínám jeho interpretaci, to je důležitá. Nejdřív ale udělejme tu operaci, že 0,32 umocníme na druhou. Kolik pak to asi může být? Zhruba žádná celá jedna, jo? Tak. A já udělám to s tím číslem, a tak se zpravidla interpretuje, že ho vynásobím 10 a vyjádřím v procentech, to znamená 0,1 vynásobeno 10 a vyjádřeno v procentech je 10%. A říkám s plnou vážností, že příjem je ovlivněn délkou vzdělání z 10% a doplňuji zároveň, zbylých 90% ovlivňují nějaké jiné faktory, které teď nepostihujeme. To je v zásadě výsledek té naší analýzy. A teď samozřejmě, pokud se vám to zdá málo, to znamená, očekávali byste větší ovlivnění mezi těmito fenomény, tak prostě toto je obecné konstatování platné pro dospělou českou populaci. Tak, pojďme ale zpátky a pojďme si trošku rozkrýt, jak to číslo 0,324 vzniklo. Tak, my jsme minule si říkali, že toto číslo, to znamená ten korelační koeficient, je kovariance, to znamená toto číslo zhruba okolo 6 tisíc. Kdyby jsme neznali Pearsonův korelační koeficient, tak bychom museli použít kovariance a řekli bychom, že na stupnici minus nekonečno až nekonečno souvisí spolu příjem a vzdělání o hodnotě kovariance 6 tisíc. To vám připadá samozřejmě jako divné číslo, proto jsme vzali kovarianci a připomínám, že když kovarianci podělíte směrodatnou odchylkou té první a druhé veličiny, tak dostanete právě ten korelační koeficient, to byl ten vzoreček, který jsme si minule rozepisovali. No a jak to tady udělat? Kdybychom to chtěli udělat, tak to není tak složité. Protože tady máte kovarianci a tady máte rozptyl počtu let strávených ve škole a tady máte rozptyl příjmu. To znamená, kdybych udělal odmocninu z tohohle a odmocninu z tohohle, měl bych směrodatné odchylky a těma směrodatnýma odchylkama bych podělil tu hodnotu 6000. Můžete se doma vyzkoušet, věřte, nevěřte, vyjde mi hodnota žádná celá 32. Je to docela i jednoduché zhruba odhadnout, když se podíváme na ta čísla, jenom se nám vrátí vizualizace, protože tady máte 6 tisíc, tady máte ten rozptyl, když se podíváte na tuhle cifru, tak je to 36 a pak nějaký nuly. Když toho uděláte odmocninu, dostanete se zhruba na 6 tisíc, takže 6 tisíc děleno 6 tisícema je 1. A tady to po odmocnění je 3 a 1 děleno 3 je zhruba žádná celá 32. No, takže i z hlavy se dá tady pro ty data napočítat ten Pearsonův korelační koeficient. Tak, tím končíme náhledem do pozadí a na vzorečky a soustředíme se teda teď tady na ty první dva řádky, které tady máme k dispozici. Tak, když se podíváte, tak u té hodnoty 0,324 svítí nějaké dvě hvězdičky. A ty dvě hvězdičky tady mají nějaké vysvětlení pod tabulkou. A říká se tam, že korelace je významná na 0,01% hladině statistické významnosti. Tak vy něco víte o statistických testech. Já připomínám, že ta základní logika, kterou se teda vstřebávali, byla ta, že každý statistický test má nějaké dvě proti sobě stojící hypotézy. Nulovou, která něco tvrdí, a alternativní, která ji popírá. A vy na základě vypočítané hodnoty, které zpravidla říkáme P hodnota, rozhodujete, jestli podržíte nulovou hypotézu nebo ji vyvrátíte a přijmete alternativní. To je ten základní postup statistického testování, tak jak ho vymyslel Fisher a posléze modifikovali Neyman s Pearsonem. Když budete chtít tady používat tohleto rozhodování, tak na tom druhém řádku najdete tu vypočtenou P hodnotu. Respektive typicky její zaokrouhlenou variantu, protože jak asi nahlédnete, když si vzpomenete na matematiku, tak od první třídy základní školy, tak číslo žádná celá 0,00 je špatný zápis čísla.
To v SPSS a v mnoha ostatních softwarech jenom znamená, že po zaokrouhlení na první 3/10 místa tam není platná cifra. To znamená, že to je číslo menší než žádná celá 0,005. Nic víc, nic míň. Kdybyste chtěli vidět skutečnou hodnotu té cifry, tak byste dvakrát poklepali na tu tabulku, klepli do té buňky a zobrazilo by se vám, že třeba na nějakém desetinném místě, na 10. pořadí, 20. pořadí je nějaká první platná cifra. V každém případě je ta hodnota menší než ta standardní mez, předpokládám, že jste pracovali s mezí žádná celá 0,5, takže tohle je hodnota menší než žádná celá 0,5 a vede nás k zamítnutí nulové hypotézy. No a teď samozřejmě je na místě otázka, a jaká že je ta nulová hypotéza pro korelace. Tuším, že jste se ve statistice předchozí o tom zmiňovali, ale pro jistotu připomínám, že pro testování korelací je ten základní test nastaven tak. Nulová hypotéza říká, mezi veličinami, které sleduješ, v mém případě příjmem a vzděláním, není v populaci, na níž zobecňuješ svoje výsledky, souvislost. Jinými slovy říkám, že v české populaci není souvislost mezi příjmem a vzděláním. To by byla ta moje nulová hypotéza. Alternativa, to znamená opak tohoto tvrzení je, že tam nějaká, byť aspoň drobná souvislost je. Tajně ve skrytu duše doufáte, že ji asi objevíte. No a to se nám povedlo. Připomínám, hodnota maličkatá, zamítáme nulovou hypotézu a oddechli jsme si a konstatujeme, ano, mezi příjmem a vzděláním nejspíš nějaká souvislost je. Zároveň teda víme z hodnoty toho korelačního koeficientu, že není nějaká převratná. Ale nulová nejspíš v populaci není. Tak vypadá logika toho testu. No a aby se zjednodušilo to čtení a případně vaše pamatování, že si musíte pamatovat 0,05, porovnávat to s tím, vědět co kdy, tak statistici, potažmo zejména teda statistické softwary, zavedly jakou zjednodušenou notaci. Nebudu zastírat, že to je něco, co mi hodně vadí a myslím si, že by se to nemělo používat, protože to hodně svádí k chybným úsudkům, ale protože vykládáme ty postupy, tak samozřejmě musíme, tak dvě hvězdičky prostě budou znamenat, že nejenom na 5%, to znamená oproti hodnotě žádná celá 0,5, ale i na 1%, to je oproti hodnotě žádná celá 0,1, by jsme dospěli k zamítnutí té nulové hypotézy. To znamená, že je s jistou mírou nepřesnosti poměrně vysoce pravděpodobné, že opravdu, kdybychom získali celopopulační data o všech příjmech a stejně tak o všech dobách, které jedinci strávili ve vzdělání v Česku, tak bychom napočítali korelační koeficient a ten nebyl nula. To to znamená. Ale prosím vás, teď ruku na srdce, přijde vám tohle nějaké převratné zjištění, že spolu příjem a vzdělání souvisí nějak jinak než nulově. Museli jsme na to vynakládat několik set tisíc, aby jsme se sbírali ta data ISSP, což zhruba ten sběr dat stál? Nebo je to jako taková nicotná záležitost, takovéto zjištění? Jak na to nahlížíte? Je to převratný, že jsme teď konstatovali, že to spolu souvisí? Ne, to asi není převratný, jo? Tak. Proto je možná lepší, a to je to, k čemu jsem se snažil vás trošku jako navést tou otázkou, než používat ten test, případně ty hvězdičky, které znovu podotýkám, nejsou úplně ideální, tak používat výpočet intervalu spolehlivosti. Připomínám, že jste se učili něco o intervalu spolehlivosti a ten interval spolehlivosti je teda nějaká mez, nějaké rozpětí, v níž můžeme, zase to není úplně precizní vyjádření, očekávat hodnotu toho neznámého parametru v populaci. Ten interval spolehlivosti typicky konstruujeme několika procentní, s tím, že ta několika procentnost se zpravidla blíží stovce. Asi ten nejtypičtější, na který jste byli zvyklí, byl 95%. Je to analogie k tomu 5% světu testování statistických hypotéz. No a i tady to je pro korelace, můžeme něco takového jako ten interval spolehlivosti počítat, jenom SPSS to nemá nikde standardně v nabídce, já vám ukážu, jakou finesu, jak se to dá dělat, plus na cvičeních si ukážete ještě nějakou pomůcku v Excelu, která je na to připravená. A ten interval spolehlivosti nám naznačí teda, v jakém rozmezí můžeme čekat tu hodnotu, protože to, že to bude v populaci přesně žádná celá 3,2,4, to by asi očekával jenom bláhovec, protože víme, že když uděláme nějaký ten náš výběrový soubor, takže mimo jiný chyb trpí něčím, čemu říkáme výběrová chyba, to znamená, ten výsledek asi bude něco posunutý. To také znamená, ještě než začneme počítat,
že potenciálně ta hodnota toho korelačního koeficientu v populaci může být ještě menší než žádná celá 32. Tak, zkusme teď si ukázat teda, jak využít SPSS trošku teda nepřímo k počítání intervalu spolehlivosti korelačního koeficientu. Tak, pokud něco takové budete chtít dělat, tak se vrátíte do toho dialogu pro korelace. A tady budete muset využít kolonku, která se jmenuje Bootstrap. Je to ta poslední vpravo dole. Stručný a řekl bych velice asi neodborný výklad toho, co dělá Bootstrap a proč teda ho můžeme použít pro generování intervalu spolehlivosti. Ten Bootstrap v zásadě byla to, že vezme ta vaše data, v našem případě 1834 respondentů, a začne z těch 1834 respondentů, a teď opravdu jako zkuste jako se do toho vžít, který jsou výběrem z populace, dělat opakované výběry o velikosti 1834 respondentů. Znamená, že vám nageneruje první výběr, s tím, že je to tak, že třeba první respondent může v tom prvním výběru být třeba dvakrát a druhý tam třeba být nemusí. Podobně udělá druhý, třetí, čtvrtý a tak dál. A statistici, konkrétně teda EFRON a potom mnozí další ukázali, že když těchto z těch opakovaných výběrů z vašich výběrových dát uděláte dostatek, uvádí se tak řádově stovky až tisíce, tak vám mimo jiné ty výsledky v těch jednotlivých výběrech umožní odhadnout intervaly spolehlivosti. Takže ten Bootstrap je nějaký takovýhle postup, říkáme tomu obecně replikační postupy, protože opakovaně, replikovaně děláme výběry z našich dat a skrz to dokážeme napočítat intervaly spolehlivosti pro nejrůznější charakteristiky. Připomínám, že třeba to, co vy umíte, je počítat interval spolehlivosti pro průměr, ale co určitě neumíte, protože proto neexistuje vzoreček, je počítat interval spolehlivosti pro medián. Přes Bootstrap není žádný problém s počítáním interval spolehlivosti pro medián. Tak. Já teda zaškrtnu, že chci, aby se vykonaly Bootstrapy. Vidíte, že SPSS má jako defaultní nastavení to, že těch výběrů opakovaných pro ten výpočet se udělá 1000. Podotýkám, je to možná zbytečně mnoho. Sám EFRON píše v té své knize, že řádově od 200 to postačuje pro korelace. Nechme klidně 1000, protože dnešní počítače to hravě zvládnou. Jsou tam ještě mnohé další volby, ale ty ponecháme spát. Já jenom pro jednoduchost, aby se nám těch výsledků nezobrazovaly moc, tak odškrtnu kovariance, které už teď nebudeme chtít vidět, aby jsme se zbytečně nezdržovali a pustím ten výpočet. Připomínám, to, co chceme dosáhnout, je teda interval spolehlivosti korelačního koeficientu. Vidíte, že teď tady něco běží, generuje tisícovku výběrů z těch mých dát. Vidíte, už to doběhlo. A teď je otázkou, kde najdu ten interval spolehlivosti, který jsem získal skrze takzvaný Bootstrap. No, je to jednoduché, když se podíváte na tu tabulku, tak poslední dva řádky, které jsou označené jako 95% interval spolehlivosti, dolní mes a horní mes, obsahují ten interval spolehlivosti. To znamená, my jsme předtím říkali, můj výsledek, moje korelace pro má data, rozumějte, pro můj výběr, je zhruba 0,32. A teď říkáme, chceme-li odhadnout 95% interval spolehlivosti, pak se můžeme nadít toho, že v populaci ta souvislost může být možná výrazně slabší, to je řádově 0,25, ale možná, že taky dosahuje zhruba hodnoty žádná celá 4. Nic z toho není prizmatem 95% intervalu spolehlivosti vyloučeno. Tak, tolik teda stručný exkurs do intervalu spolehlivosti, takže připomínám, že v zásadě máte dvě varianty, jak vyhodnotit korelační koeficient. Bez ohledu na to, jestli je to Pearson, Spearman a tak dál, tyhle postupy budou následně podobné, takže já už nebudu všechno předvádět. Můžete počítat test, ale test vám jenom řekne, je hodnota nula v populaci nebo není. Interval spolehlivosti vám dá nějakou detailnější informaci a nabídne vám rozpětí, kde se tak asi může ta hodnota toho korelačního koeficientu nacházet. Tak jo. Pojďme dál a aby jsme teda komplet prošli ty ostatní varianty, tak další napočítáme na těchže datech Spearmanův koeficient a Kendallův koeficient. Připomínám jenom tu danost, na kterou jsem upozorňoval. Vždycky bude platit, že Kendallův koeficient bude maximálně tak velký jako Spearmanův. Tak,
Pojďme zpátky do té procedury pro korelace. Ponecháme stejné nastavení proměnných, aby se nám to zbytečně nekomplikovalo. Tím pádem taky víme, jaká jsou očekávání. Očekáváme, že souvislost mezi příjmem a vzděláním bude slabší, pozitivní. To znamená, ty hodnoty, na které se budeme dívat, nás nějak nepřekvapí. Prosím vás, pro jednoduchost, aby už jsme nemuseli komentovat intervaly spolehlivosti, ta práce je v zásadě analogická. Odstraňuji teď bootstrap, ne protože by nebyl použitelný, ale protože bychom se zbytečně zdržovali. Takže bootstrap odstraníme. A další to, co udělám pro jednoduchost, je, že já teď spočítám oba ty koeficienty najednou. Jak Kendallův, tak Spearmanův. Ano? Ano, pamatuju si, dialog SPSS funguje tak, že pokud mám SPSS zapnuto, když ho vypnu, tak všechno zapomene v podstatě. Ale pokud mám SPSS zapnuto, tak si pamatuje komplet nastavení v každém jednotlivém dialogu. To znamená, to, co jsem dělal v četnostních tabulkách, si pamatuje četnostní. To, co jsem dělal v korelacích, včetně toho bootstrapování a tak dále, všechno si to pamatuje. Ano. A je to poměrně dobrá vlastnost, teda za předpokladu, že pracujete s těma nabídkama. Tak, já teď spočítám jak Kendallův, tak Spearmanův koeficient. V praxi, prosím vás, když počítám, tak určitě budu počítat jeden nebo druhý. Rozhodnu se, jo? Já to jenom teď dělám, abych demonstroval to, že můžeme se podívat na obě ty hodnoty. Ostatní nastavení netřeba měnit a pojďme se teda podívat na ty výsledky. A výborně, tak bootstrap jsme neodstranili, tak ještě jednou, omlouvám se. To je tak, když klikáte, neklikáte, tak zpátky ještě jednou. Tak, ještě jednou, důkladně. Tak, teď to bude rychlejší. Tak, když si zvolíte, a znovu podotýkám, v analytické práci proto není příliš důvodu, že chcete napočítat víc těch koeficientů, ještě bychom si mohli zobrazit i ten Spearmanův, tak SPSS vám to rozdělí do takových jednotlivých panelů. Všimněte si, že ty panely jsou vždycky nadepsané, takže například tady nahoře vizualizuje Kendallovo tau, pod tím to takzvané Spearmanovo rho, jak říká těm koeficientům. No a teď je otázkou samozřejmě, jaké jsou ty hodnoty. Tak. Hodnota Spearmanova koeficientu, připomínám, nelze ji srovnávat s Pearsonem a nelze ji srovnávat napřímo ani s Kendallem, ale my to srovnání učiníme proto, aby jsme měli nějaký muster, tak je o něco větší, než byl ten koeficient předtím. Žádná celá 38. Vidíte, že zase vizualizovaně vedle ní svítí dvě hvězdičky. Korelace statisticky průkazná, minimálně na hladině žádná celá 0,1. Připomínám, neznamená to nic víc, než že musíme zamítnout hypotézu, že mezi těmi dvěmi veličinami není souvislost, což je poměrně bizarní zjištění a možná úplně zbytečné. Podotýkám, že taky proto někteří lidé, míněno statistici, říkají, že tenhle ten test o té korelaci by bylo nejlepší vůbec nepoužívat. Dodám k tomu jenom, že ta notace hvězdičková bývá ještě daleko rozmanitější. SPSS používá ještě jednu hvězdičku, logicky pro hodnotu žádná celá 0,5 a některé jiné softwary ještě používají tři hvězdičky pro hodnotu žádná celá 0,01. Tak. Takže hodnota žádná celá 38, hodnota průkazná, ať už se podíváme na hvězdičky, nebo se podíváme do toho dalšího řádku, na tu takzvanou P hodnotu, nebo tady je označená jako ta statistická významnost ve zkratce SIG. V případě Kendalla, připomínám, říkal jsem, hodnota bude menší nebo maximálně rovna Spearmanovu koeficientu. Vidíte, že tady je poměrně výrazně menší ta hodnota, ale opětovně průkazná, ať už prismatem P hodnoty nebo prismatem hvězdiček. A víme z předchozího výkladu, že kdyby jsme chtěli, tak bychom si nechali spočítat bootstrap. Já, protože jsem to předtím omylem udělal, tak můžu ty výsledky použít. A zase v tom řádku 95% interval spolehlivosti bychom našli intervaly spolehlivosti. Takže například pro Kendalla žádná celá 2,35 a žádná celá 3,25 a pro Spearmana hodnota žádná celá 32 až hodnota žádná celá 4,38. Tak a teď řekl bych jedna dobrá rada navíc. U Pearsonova koeficientu jsme říkali, že je relativně jednoduchá interpretace. Umocním na druhou, vynásobím s tém a v procentech dokážu interpretovat. Pro Spearmana ani pro Kendalla taková jednoduchá pomůcka není.
A je samozřejmě otázkou, když mi vyjde nějaká hodnota, typově třeba tady nějaká hodnota žádná celá 38 pro Spearmanův koeficient mezi vzděláním a příjmem, jak tu hodnotu nějak věcně okomentovat. Zkuste se zamyslet, jak bychom k ní přistupovali a co by nám mohlo pomoci třeba v té interpretaci. Tak, po mém soudu třeba relativně jednoduchá pomůcka, a platí to podle mě pro jakékoliv výsledky, které vám vyjdou, je, že byste se zkusili tak jako poohlednout po jiných výsledcích. Takže například, tady mám data za Česko, tak bych se například podíval po okolních zemích. A zjistil jsem například, jestli třeba na Slovensku, v Německu, v Polsku a tak dál, není ta souvislost větší nebo menší. A měl bych nějaký vztažný rámec. Podobně třeba tohle jsou data tuším z roku 1999, tak bych se třeba podíval na data z roku 98, 97 a tak dál a zjistil, jestli v čase nedochází větší souvislosti nebo k menší souvislosti mezi těmi fenomény. To znamená, že ideální přístup k interpretaci výsledků je zpravidla nějaké srovnávání. Ať už srovnávání v čase nebo srovnávání v prostoru. Protože tu hodnotu dokážeme pak nějak uchopit. Když máme tu jednu konkrétní hodnotu, tak vám nic moc neřekne. Tak, a teď se asi můžeme zpátky vrátit do prezentace, nebo ne. Jo. Tak, a jedno shrnující poznání, teda, které je tady na tom slajdu, ke korelačním koeficientům. To, čemu jsme se teď věnovali relativně dlouze, byly různé korelační koeficienty. Pro ordinální veličiny jsme poznali Spearmana a Kendalla, pro kardinální jsme připomenuli Pearsona a naučili se něco takového počítat ve SPSS. Připomínám, že pro kardinální veličiny, a tomu se budeme věnovat pak příště, je ještě jedna technika a to je takzvaná regresní analýza. Připomínám zároveň, vy jste teda výklad v předchozím semestru ve statistice, že pokud mám dvě nominální veličiny, případně jednu nominální a jednu ordinální veličinu, používám kontingenční tabulku, kontingenční koeficient, případně někdy tomu říkám koeficient asociace. Tak, a o koeficientech jsme se zmínili, takže můžeme s klidem přeskočit, jak se to dělá v SPSS, jsme taky probrali. Jedno, řekl bych, jako poznání z hlediska příkazového jazyka SPSS. Tady máte nad sebou dva možné příkazy, jak byste napsali korelaci, v tomto případě Pearsonovskou, analogické to bude pro Spearmana a pro Kendalla, jenom bude na začátku jiná fráze, ale ten horní příkaz, to je v zásadě analogické tomu, co jsme dělali přes nabídku. To znamená, když já řeknu, že například tady proměnné Q9, Q10 a Q53 chci korelovat, tak se mi napočítají všechny možné páry. To znamená, tabulka 3x3 se mi zobrazí. Jinak té tabulce technicky ve statistice říkáme, že to je takzvaná korelační matice. Když ale budu chtít, a to může být někdy užitečné, abych jenom měl korelaci jedné proměnné s ostatními, ale mezi těmi ostatními mě korelace nezajímají, tak to můžu napsat. A podotýkám, nejde to naklikat přes nabídku tak, že do té fráze, kde napíšu proměnné, napíšu tu proměnou, kterou chci korelovat s ostatními, pak klíčové slovíčko vis a pak ty proměnné, se kterými chci počítat korelace. Zatímco tady pro tři proměnné by se počítalo korelace Q9 s Q10, Q9 s Q53, Q10 s Q53, tak tady by se počítalo jenom Q53 s Q9 a Q53 s Q10. Je to, řekl bych, v jistých případech výhodnější strategie, nemluvím o tom, že ta tabulka je samozřejmě menší. Znovu říkám, toto lze napsat jenom příkazem, přes nabídku to zadat nelze. Tak. Poučky o korelačních koeficientech, na leda, co už jsme narazili, tak pojďme systematizovat naše poznatky. Tak, pokud máme kardinální, nebo tady jsou nazvané jako intervalové veličiny, tak musíme mít vždycky na paměti, že při nejmenším případě Pearsona, ale platí to v zásadě s drobnou nepřesností pro Spearmana, ty koeficienty měří jenom ty vztahy, které se dají označit přímkou, to znamená, říkáme jim lineární. To znamená, pokud například korelace vychází nízká, jsme překvapeni, protože bychom čekali velkou, tak to nemusí nutně znamenat, že ty dvě veličiny spolu nesouvisí, ale může to znamenat, že spolu souvisí nějak jinak než lineárně. Proto jednoduché doporučení, vždycky, než začínám počítat, tak v případě, že mám málo dat, tak se na ně opticky podívám. V případě, že mám víc dat, tak se samozřejmě zobrazím do grafu. Tak,
Když je takováhle situace, tak je několik možností. Tak můžu samozřejmě přejít na to, že použiju nějaký koeficienty, které se používají v kontingenčních tabulkách. A pokud tyhle koeficienty budou velký, tak to naznačuje nějakou linearitu vztahu a připomínám nejjednodušší graf nebo tabulka, aby jsme nahlédli, v čem je problém. Prosím vás, dost často samozřejmě problém toho, že nenacházím vztah tam, kde bych ho očekával, může být i v tom, že jsem si špatně připravil data, to jest mám tam například nějaké hodnoty, které bych měl vyřadit jako chybějící hodnoty a tak dále. Tak. Jedna taková jako poučka, která bych řekl, že brání tomu, abyste příliš podléhali svým výsledkům a příliš byli nadšeni. Jo? Je to taková, řekl bych, poučka směřující ke statistické depresi. Když počítáte hodně korelací, například máte 10 proměnných, které jsou z nějaké baterie otázek, které jsou provázané, tak ze statistického pohledu není úplně košer, když každou tu jednotlivou korelaci budete tím statistickým testem vyhodnocovat na hladině žádná celá 0,5. Je to proto, protože když takhle opakovaně vršíte ty testy, tak se vlastně paradoxně dopouštíte daleko větší chyby při tom testování, to je takzvané chyby prvního druhu, to znamená toho nesprávného zamítání nulové hypotézy, než by odpovídalo reálu. Ty chyby se v fulovkách vrší, aniž byste to sledovali. Proto je jednoduché doporučení, tomu doporučení se říká Bonferroniho korekce, které říká, když těch korelací počítáte víc než jednu, tak nepoužívejte například tu hodnotu žádná celá 0,5 nebo jakoukoliv jinou sníženou podle toho, jak se vám líbí, ale tu vámi kýženou hodnotu, třeba žádná celá 0,5, podělte číslem, které odpovídá tomu, kolik těch korelací počítáte. Takže například, kdybyste měli třeba těch 5 proměnných, tak to už víme, že kombinace těch 5 do páru je 5×4/2, to znamená 10, tak místo žádná celá 0,5 bych použil žádná celá 0,05. Vyhnul bych se tím zbytečně zjištěným souvislostem, které jsou vlastně bizarní v našich datech. Tak. Tak, tady je taková poučka, která je hodně sporná. Je to vykopírováno z učebnice DeVose, která se věnuje výzkumným metodám. Tu učebnici považuji obecně za velice dobrou učebnici. Vím, že vy teda k metodám výzkumu jste použili Babího, ale Vos je, řekl bych, minimálně stejně dobrá knížka. Ale tohle je tabulka, která se běžně objevuje v těch amerických učebnicích a považuji za problematickou z několika následujících důvodů. Ona je pěkná, jednoduše se naučí, jo? Kdybych vám teď tohle zadal, že to máte naučit a že v testu se objeví tato tabulka, tak předpokládám, každý vás se ji naučí a naspaměť mi ji tam jako přepíše. Znamená, na to je to pěkná poučka. Zároveň jako má relativně dobrou informaci v tom, že třeba říká, že pokud korelace vyjde žádná celá 0,1, žádná celá 0,9, tak vlastně nemáme o čem hovořit, že ta souvislost je vlastně úplně bizarní, minimální. Že i když bude mezi 0,1 až 0,3, tak je vlastně nizoučka a tak dál. Ale problém je, že když budeme v sociálních vědách počítat reálně korelace, je to jedno podle kterého z těch koeficientů, tak my se typicky budeme nacházet tadyhle v tom políčku a DeVos, potažmo jiní autoři v jiných knihách nám vlastně říkají, ale tak to zabalte, to vůbec vlastně asi nemá smysl počítat. Jo? Ale problém je, řekl bych, v samotné podstatě těch měřených fenoménů a těch souvislostí. Prostě v těch sociálních vědách či na těch fenoménů souvisí jenom poměrně slabě. Nic víc jako neobjevíme. Jo? Samozřejmě za předpokladu, že ty výsledky trošku neupravíte, ale připomínám, že to není samozřejmě eticky správný postup. Takže tahle tabulka naznačuje, že my bychom se ideálně chtěli pohybovat až tady někde od hodnoty žádná celá 5, ale to je naprosto nerealistické očekávání. Navíc, i třeba v sociologii, když se podíváte na jednotlivé disciplíny, tak třeba v ekonomické sociologii, kde se třeba modelují příjmy, to znamená, tam jsme se teď ocitali, tak ty souvislosti jsou ještě relativně zajímavé. Ale půjdeme třeba do takové popelky, řekněme sociologie, která se říká environmentální, která zkoumá třeba vztahy mezi nějakým postojem k životnímu prostředí a chováním. A tam i hodnota žádná celá jedna korelace je vlastně v fúzovkách téměř zázrak. Takže i v rámci jedné disciplíny, jako je třeba sociologie, se pohybujete na těch různých stupních. Proto je tato tabulka, která vypadá tak jako definitivně, absolutně, po mém soudu relativně špatná. To znamená, zasloužila by na tom slajdu mít velký červený škrt a říct, že tohle se učí maximálně hloupí studenti v Americe, ale v Česku tomu nevěří. Tak. Poznámky ještě závěrem. Když budete chtít počítat
koeficienty pro souvislosti, tak tím výčtem, který jsme tady měli, to znamená tři koeficienty jsme tím měli, tím to teprve všechno začíná. Ostatně, když nahlédnete třeba do té naší učebnice, taky tam máte takovou celostránkovou tabulku všech možných koeficientů pro různé souvislosti. Všechno, co umí SPSS, tak najdete pod záložkou pro kontingenční tabulky Crosstabs. Ale prosím vás, vždycky pamatujte na to, než začnete cokoliv počítat, v případě, že vaše data jsou ordinální nebo kardinální, zobrazujte si ta data. Vyhnete se tak mnohým zbytečným závěrům, které budou chybné. Už se nám zeptá, kolik máme hodin? 42? Super, tak to všechno už nestihneme, ale pojďme aspoň krátce. Tak, započneme debatu o tom, jak si poradit, když si klademe otázku, zjistil jsem souvislost mezi dvěmi veličinami, ale není to náhodou nějaká bizarnost? Není ta souvislost, kterou tady pozoruju mezi dvěma veličinama, zjištěná třeba, zajištěná třeba něčím jiným? Uvedu jednoduchý příklad, na kterém si myslím, že to je velice markantní, pak budeme ještě další příklady. Dejme tomu, že byste třeba různým dětem naměřili velikost jejich chodidla, měno nohy, to znamená to, jakou by měli mít botu, a že byste zároveň třeba nějakým testem zjišťovali velikost jejich slovní zásoby. A vzali byste tyhle dvě veličiny, dosadili se je do datové matice a napočítali korelační koeficient. Předpokládám, že byste zjistili, že existuje poměrně výrazná pozitivní souvislost mezi počtem těch slov, co to dítě zná, a mezi velikostí nohy. Předpokládám, že ale málo kdo z vás by na základě toho byl náchylný sdělovat světu, že přece jak dítěti vzroste nožička třeba o 1 cm, tak se mu objeví 100 nových slovíček v hlavě. Proč? No protože je nějaká třetí proměna, která stojí v pozadí, ovlivňuje tyhle dvě proměny, a to je věk dítěte, nějaký vzdělávání, kterým prochází. Jo, garantuju vám, že kdybyste nechali děti na pustém ostrově, aby jim rostla noha, tak se jim určitě tady jako žádný slova jako neurodí, to jako nefunguje samo od sebe. Jo, takže i takovýhle experiment k tomu mohl vést. No a právě proto je potřeba se na tyhle otázky zaměřovat. Ne vždycky je to takhle jednoznačně průhledný jako u těch dětí, jejich nožiček a slovní zásoby. Tady máme zase zde v ose několik otázek, které si máme klást, když modelujeme nějaký vztah mezi veličinama. První otázka, ale není úplně triviální a vůbec není triviální, není asi odpovědět, je, jestli ten můj vztah je kauzální povahy. To znamená, že jestli něco příčinou a něco jiným následkem. Co musí být splněno, aby něco bylo příčina a něco následek? Jaký vlastnosti musí být splněny? Vy jste se o tom asi bavili v metodologii. Tak, časově musí platit, že příčina předchází následku. První vlastnost. Druhá. Musí tam existovat nějaký vztah, který se dá popsat nějakou funkcí, řekněme tomu matematicky. A pak existuje třetí podmínka, a o té se teď bavíme, že tam není nějaká ta veličina v pozadí, která šoupe s oběma těma mýma veličinama, který já pozoruju. Protože to by tu kauzalitu taky destruoval. Znovu připomínám, mezi velikostí dítěte, nohy dítěte a slovní zásobou není kauzální vztah, protože minimálně ta třetí podmínka splněná není. Tak, když ten vztah nějaký máme, tak si klademe otázku, jestli jsou přímý vztahy, nepřímý a tak dál. To je už relativně komplikovanější věc. A když je nepřímý, tak případně, jaké jsou tam ty proměnné v pozadí, a samozřejmě klademe si otázky na ty funkce. Tak, teď aspoň teda historizující exkurs, ten postup, kterému říkáme elaborace neboli hledání nějakých těch příčin v pozadí, které způsobují to, že pozorujeme nějakou souvislost, která je klamná, tak patří teda Paulu Lazarsfeldovi a jeho tuším druhé nebo třetí manželce Patricie Kendall, a nazvali to elaboration, což česky můžeme překládat jako rozpracování, precizace, nebo nepřekládat a nechat jako elaborace, to si samozřejmě vyberte. A logika je, mám dvě proměnné, zjišťuju mezi nimi vztah, přidám do toho nějakou třetí proměnou a zjistím, co se s tím vztahem stane. Jestli odolá, tak je nejspíš bezproblémový, jestli neodolá, tak to nejspíš byla nějaká fikce. Tak, jsou v zásadě dvě varianty, jak to dělat. Buď si začnete dělat nějaké tabulky,
To je takový relativně starší postup, když nebyly počítače. Novější postup je, že počítáte korelace, kterým říkáme, a tam se statistici v Česku úplně neshodnou, ale když vezmeme ten přijatý výraz, tak parciální, protože v angličtině je to partial. Když budeme překládat, ale znovu podotýkám, že na tom se čeští statistici úplně neshodnou, tak jim budeme říkat asi dílčí korelace. Ta dílčí korelace bude znamenat souvislost mezi nějakými dvěma veličinami, očištěná o vztah k nějaké třetí veličině, která mě zajímá. Aby jsme si uvedli praktický příklad, třeba založený na tom vztahu mezi příjmem a vzděláním, tak dejme tomu, že bychom si mohli říct, no dobře, my jsme tady zjistili, že je nějaká souvislost mezi příjmem a vzděláním, ale nemůže být nějaká veličina v pozadí, která vlastně způsobí, že ten vztah mezi příjmem a vzděláním je úplně falešný zjištění? No, čistě hypotetická situace, kterou teď jako se budu snažit jako namodelovat, teď prosím vás, dámy, to není nějak jako nekorektní útok vůči vám, ale představte si čistě hypoteticky nějakou populaci, kde třeba veškeré ženské osazenstvo té populace by bylo v zásadě téměř nevzdělané, nebo úplně minimálně vzdělané a mělo nějaké úplně minimální příjmy. Naopak muži by měli příjmy vyšší, jasně tak vyšší vzdělání. A pokud byste do toho vztahu mezi příjmem a vzděláním dosadili tu proměnu pro pohlaví, tak byste zjistili, že ty rozdíly v těch příjmech nejsou vysvětlitelné tím vzděláním, ale tím, jestli jste muž nebo žena. Ono ostatně to není tak úplně hypotetická situace, protože vy tušíte, že minimálně mezi muži a ženami jsou nějaký rozdíly v příjmech a některý budou provázaný i přes vzdělání, ale to bude relativně zanedbatelné. Ale mohlo by se stát i toto. Tak, tady teda poslední, řekl bych, ten nejklasičtější případ toho nepravého vztahu, jinak těch variant je mnohem, mnohem víc. Vy třeba i ta naše učebnice, anebo případně originál ve Vosovi. Máte X a Y, mezi nimi hledáte vztah, ale ve skutečnosti je tady nějaká ta třetí proměna v pozadí a ten klasický, že jo, příklad počet dětí a výskyt čápů. Když prostě nakorelujete počet dětí narozených, typicky že jo, na jednu fertilní ženu a výskyt čápů, tak zjistíte krásnou pozitivní souvislost. A ten důvod je, co zatím stojí v pozadí, za tím klamným zjištěním, proč zjistíme souvislost mezi výskytem čápů a větší porodností. Kolik jste viděli v poslední době třeba v Praze čápů? Na místních komínech. A možná nějaký proletěl komínem ve spalovně Malešice, to nechci jako vylučovat, ale to už mu nebylo úplně lehko. Jako. Ale prostě v Praze, když se pohlídnete, tak jako opravdu moc čápu nenajdete. Jo? Čím půjdete typicky do menšího sídla, tak se nadějete toho, že tam teda bude nějaký komín s čápem, když možná, že jich už bude dneska méně, než bývalo. A stejně tak platí obecně v populacích, nejenom v české, že typicky, když půjdete do menších sídel, tak roste porodnost. No, to znamená, že ten typ té lokality, typicky menší sídlo, způsobuje nárůst obou těch veličin. Vy už víte, že jo, poučení možná někde v mateřské školce, že teda čápy kluky nenosí, že jo. Tuším, že holčičky měly nosit vrány, takže ještě podobný příklad by mohl být pro vrány. Tak jo, protože tuším, že jsme na konci s časem, tak asi v tuhle chvíli přerušíme náš výklad. Příště se naučíme, jak počítat dílčí korelace v SPSS, potažmo v nějaké pomůcké a postoupíme k regresní analýze. Má někdo nějaké otázky? Nejsou, tak pěkný den vám přeju.